První leden patřil v Hradci Králové tradičním oslavám příchodu nového roku. Ty začaly na Velkém náměstí promítáním Kinožurnálu. Lidé se mohli zahřát teplým punčem, čajem a také čočkovou polévkou. Podívejte na tu velkou frontu a už rozdáváme od 4:15 a jednou za druhou porcí, takže a chutná. Vyvrcholením celého programového konceptu oslav prvního dne byl ohňostroj. Ten letošní se vydařil. Ohňostrojná kompozice na téma Ohnivá fantazie trvala přes 9 minut a tajil se při ní doslova dech. Ohňostroj trval přesně 9 minut a 15 vteřin a bylo na něj použito celkem 200 kusů kulových bomb kalibru 75 mm a 100 mm. Dále v kompaktních bateriích, římských svících a modulech bylo odpáleno zhruba 2000 ran. Hradečané si ohňostroj pochvalovali. Jak se vám ten letošní ohňostroj líbil? Jste spokojený? Určitě hodně víc než loni, který ty efekty byly fakt pěkný. Velice se mě líbil. Bylo to úžasný, malá byla nadšená, takže jsme si to moc užili letos. Každopádně přeju všem vše nejlepší do nového roku a každopádně, ať ten letošní rok je mnohonásobně lepší než ten minulý. Líbil se ti ten dnešní ohňostroj? Jo. A která barva třeba nejvíc se ti líbila? Červená. Ani poměrně chladné počasí obyvatele města od novoročních oslav neodradilo. Na Velkém náměstí sledovali ohňostroj tisíce lidí. Po jeho skončení pak trpělivě opouštěli historické jádro města.